pojďte se mnou podívat, nakolik vás vyjde takový výlet do Ománu a věřte, že budete překvapeni. Letenky z Vídně, Prahy i Katovic startují už od 6 000 korun. Tohle prdítko za 650 korun na den, vy chcete ale 4x4, tohle to za dvojnásobek a plná nádrž za 500, to čumíte, co? Vyražte k ománskému Grand Canyonu, kde potom máte zážitky, výhledy k nezaplacení. A potom asi 2 hodinky směrem k poušti, jedete chviličku po roletách a najednou spíte ve stanu. Jak to tam vypadá? Máte tam krásnou postel a 500 na noc. Můžete se projet na velbloudovi za 5 kg nebo 4 kolky, což miluju za litr. A ubytování takové krásné máte za 1000 na osobu, ale většinou k tomu máte i bazén. Hlavně nezapomeňte na cestovní pojištění. My si udělali už rovnou roční, protože od 2 cest ročně se to vyplatí. Na srovnávači jespojištění.cz a s kódem Tomík55 máte 55% slevu. Tak si video uložte, ať ušetříte na cestách. A co jídlo? Za 100 korun se dobře najíte. Výběr je tu obrovský a restaurace na každém kroku. A najdete i dobrou kávu. Většina zážitků je tu ale zadarmo, jako třeba koupání v těchto nádherných vádí. Nebo návštěva krásné mešity sultana Kábuse. To je pecka. Já si ale nejvíc užil tohleto nádherné kakání s výhledem na kozla. A nakolik vás vyjde jeden týden, najdete to v popisku videa, tak na to koukněte. A můžete vyrazit rovnou se mnou. Nemusíte nic řešit a máte klidnou dovolenou. Já vás tady provedu. A pro další tipy, rady z cest dejte like a sledujte mě.